Markéta Procházková, ahoj Markétko. Ahoj. Ahoj, sluší tě to hrozně. Nebo tobě to sluší vždycky, ale dneska ti to A dneska sluší. Hrozně. Dneska ti to sluší ještě víc vlastně než normálně. Jsi moc hodnej. To se snažíš jako přiblížit už Axlovi těma vlasama? Jo, že ty budeš zpívat, musíme říct Guns N' Roses. X-Rose je zpěvák, který vypadá, že se snaží přijít o hlasivky při každé písni. Tak možná, že jsi viděl zrovna nějaký záznam, kde to tak je, ale já mám z něho pocit, že to umí ovládat, že to je dobrý jako. Co to je za písničku, nám řekni? Jmenuje se Paradise City. Jo, to je tadle. Mm-hmm. No, tak to třeba si myslím, že jsou hlasivky třeba v šestý řadě nebo takhle. Jako, je to můj názor, jo. Ty to nebudeš takhle řezat? Tak... Naznač ten tón jenom tak trošku. Ne. Ne, to nechceš? Ne, teď je moc brzo na mě. Ale tak máš třeba za 3 minuty vystoupení, hele. To už bude dobrý. Jo, no, tak se necháme prostě. Podíváme se, jak trénuješ, jo? A já to pak s tebe zkusím ještě jednou vyrazit. Marky, tady máš šátek, aby ses mi vžila. Naštěstí tam není žádný tancování, takže se musíš opravdu položit do toho zpěvu, ale je tam velký pohyb po té scéně, takže musíš hrozně běhat, sem tam. No, stíháš se tam narychovat, všechno? Jo, musím si ale u toho udělat ten jako ten pohyb, protože jinak by to... Fakt jo, to já mám obráceně, když stojím, tak zaspívám všechno. Fakt? A ty při běhání, jo? No, jako by mě pomůže ten pohyb, že to jakoby rovnou jako od sebe odhazuju, jo. No. Aha. Takže Axla umíš? A nosila si šátek jako on? No, ale ne kvůli němu, když jsem chodila na aerobik spíš. Pardon. Druhá věc, kterou jsem ti o Axlovi chtěla říct, já mám podezření, že on chodil na aerobik taky. On vlastně dělá takhle. I pay you into another time. Take it to the end of the line. Ty to zpíváš tak jako hezky, trošku potom kloužíš. Ne, zpívej to narovno, jako na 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 na. Co je důležitý? Typický taneční krok. Jo, a jo, ale pozor, ty to děláš moc dobře, ne? On neumí dát tu nohu dozadu, jakoby, jasně, že jo? No, musíš to trošku, jakoby, tak. Když nespívám, jsem kapr. Jo, takhle. Dobře jsi do toho položil. Jako správný rockerky. Tak čau, zlato. Ahoj. Čau. Mě se krásně. Čau. Ať je rock and roll. Give me five. Ty se potřebuješ hejbat jenom při téhle písničce nebo při jakýkoliv, aby se ti dobře zpívalo, jak si říkala lidě? No, je to těžká otázka, ale ten, kdo trošku jako vidí do zpěvu, tak ví, že ten vnitřní pohyb na ten tón, vidíš do něj, je potřeba, aby vlastně ten vnitřní pohyb pořád byl, takže my pořád ty svaly nějak jakoby zapínáme. Ale u téhle písničky já fakt potřebuju si takhle, jakoby, jak to dělá on, tak já to taky potřebuju. Jsi jako takový ten chlápek z toho Marečku, podejte mi pero, jak měl odpovídat jenom, když chodil tam a zpátky. No. Tak já doufám, že to potom opravdu budu umět jako on, když budu chodit. Tak Axl se hejbe jako hodně přece. Mm-hmm. A tak zvláštně. Ale jak jsem viděl v těch reportážích, tak to máš docela chycený. Já se docela už začínám těšit. Samozřejmě, že se po druhé z tebe pokusím vyrazit to, abys mi ukázala ten tón, ale ty samozřejmě ne. Tak já si můžu taky pustit originál, že jo? Poslechnout si to v originále. A to udělám teď. Pane profesore, já jenom, že už se bude zpívat, za pár vteřin z Markéty Procházkové budou Guns N' Roses.
Procházková jako Hektorou! Hustý! Klasika! Ty jo! No posem! Ty kráso! Ne, to musím skutečně asi zmínit. Někdy jsem si nemyslel, že to udělám kvůli tomuhle, jo. Ale jestli byste mohli zabrat tohleto, ta práce maskérů je neuvěřitelná. Vlastně Jitka se sem vrátila proto, aby takhle měla takhle před očima takovýhle chlupatý nos. Je to zážitek na celý život můj. Pará, vy? A já jsem si dokonce sáhla. Cítila jsem. Tak, Janku. Hele, já jsem jeden z těch, který tady na to Axla čekal 3 a 3/4 hodiny. Pěkně, prosím, to bylo v Praze tady na koncertě. A pak jsem se dozvěděl, že to je takhle standard, jako, že to je všude, že někde čekali i díl, jo. Ale já jsem si tenkrát ten jeho koncert neužil vůbec teda tolik, jako to, co si tady předvedla. Je to úplně, fakt nám to úplně sebralo všechno, vítr z plachet, já nevím, co nám to mohlo ještě vzít, iluze prostě, budou všechno. Bylo to úplně famózní, fantastický, skvěle zaspívaný. Děkujeme. Úžasný. Ivo? Prostě nekompromisní blonďato zrzavý rock'n'roll, byla si úplně přesná a já jsem strašně šťastná, že na rozdíl od toho, když si dělala Pink, tak si dneska tím ohněm neprošla, protože bys byla sežehnutá kompletně celá. A o ty chlupy bys mi tady všichni neradi přišli. Byla vlastně fantastická. Děkuji. Děkujeme. Co ty, hvězdice? Bylo to normálně standardní, jako vlastně rokový vystoupení na to, takové jsme jako na barče viděli stovky, že jako ne, myslím jako v kulturním domě barikádníku samozřejmě. Bylo to perfektní, dobrý, akorát, že on má nějaký jako ječák, ne, ten Axl, nemá ječák? Takový, nepříjemný takový. Takový ječák. A on ještě, já si myslím, že ho jako přeječíš a on má takový ječák, že ani nepřeječíš ty a to seš teda ultraspěvač, je na to fakt jako super, výborný. Fousy, chlupy, všechno. Děkuji moc. Jitunko. Já zopakuju to, že to bylo geniální nasazení, to byla jízda energie, odspívaný, odtančený. Když už si, Jitko, mluvila o nasazení, tak si myslím, že tohle to přece jenom by si směla nasadit, protože to ti spadlo na tom stolečku, ale bylo to báječný prostě. Za mě parádní. Jsou ty chlupy, no, by mě zajímaly. Že jo, no, můžeš si jít sednout, vy. Více videí zdarma na novaplus.cz.